Se značkou Corsair mám spojenou kvalitu a pěkné zpracování za vyšší cenu. Proto jsem rád, že se mi do ruky dostali jejich bezdrátové RGB sluchátka Corsair HS80, které jsou zároveň i žhavou novinkou. Sluchátka, konkrétně tedy headset, jsou přesně ta věc, na které kvalitu a preciznost vzhledem k ceně poznáte velice rychle. Je to nedílná součást každého hráče a už pár let je to jedna z věcí, na které závisí váš výsledek v kompetitivním, ale i relaxačním hraní. Pokud teda nejste takový ten masochista, co si vypne zvuky u hry, třeba Counter-Strike, a za přezdívku do závorek si napíše No Sound, aby mohl poslouchat hudbu. Když jsem sluchátka Corsair HS80 viděl poprvé na fotce, říkal jsem si, že na tyhle sluchátka použili nějaký obyčejný plast, ale jak se říká, nevěř všemu, co vidíš na fotkách. Potom, co jsem otevřel krabici a sluchátka vytáhl, byl jsem mile potěšen. Tak, jak bych od Corsair čekal, už z doteku jsem cítil kvalitu. Plast to sice je, ale tvrzený, matný, příjemný na dotek. O to, aby vám sluchátka držela skvěle na hlavě, se postará popruh obklopující vaši hlavu. Čemuž jsem byl prvně skeptický, protože jsem byl vždy zvyklý na typické kolejničky, které dodávaly možnosti sluchátka po bocích vytáhnout. Ovšem, když se zamyslím, že právě vysouvací mechanismus je přesně to, na čem ztroskotala výdrž většiny mých sluchátek, tak jednoduchý popruh, který je i u Corsair sluchátek novinkou, mnohé řeší. Já si na to rychle zvykl a jsem spokojen. Uši jsou obklopené paměťovou pěnou, kde si nejsem úplně jistý tím slovem paměťová, nicméně je velice příjemná. Bohužel se nezdá, že by zde byla nějaká možnost výměny této pěny, tak budeme doufat, že vydrží. Náušníky se dají otočit o 90 stupňů, takže pohodlí na hlavě je zajištěno. Jedna z posledních viditelných částí je mikrofon. Ten není odnímatelný, což mi přišlo zprva docela divné, ale vzhledem k tomu, že sluchátka nejsou určeny pro poslech skrze mobilní telefon a není důvod si je brát na veřejnost, tak to ve výsledku nevadí. Velký plus u mikrofonu je to, že pokud jej zvednete, tak se automaticky vypne, což se hodí vzhledem k tomu, že si někteří streameři berou bezdrátová sluchátka, třeba i na toaletu, a jsou nevědomě z diváky blíže, než by chtěli. Za levým sluchátkem se nachází tlačítko k vypnutí a kolečko k regulaci zvuku. Na to, že se jedná o headset, tak mikrofon funguje opravdu bezvadně. Hudební šláger sice nenatočíte, ale vaši kolegové vám budou rozumět. Co se zvuku týče, 50mm neodymové zvukové ovladače jsou to, co sluchátkům dává zvuk, který se vám pak line rovnou do uší. To vše podporuje Dolby Atmos, který kvalitu zvuku nejen zvyšuje, ale i zajišťuje nastavitelné předvolby pro lepší poslech hudby, her či hlasu. Když jsme u toho hlasu, tak jediná věc, co bych zvukově vytknul, že sluchátka mají trochu silnější basy. V kombinaci s prostorovým zvukem jsem při nahrávání voiceoveru a následném naposlouchávání slyšel tlumený a dunivější hlas, než reálně byl. V Dolby Access programu je asi 9 předvoleb zvuku a ani jedna nebyla určena čistě pro hlas. V té chvíli pro mě bylo jednodušší zapojit levnější sluchátka. Co ovšem sluchátka postrádají na hlase, vynahradí ve hraní. Díky příjemnému těsnění okolí, zvýšeným basům a prostorovému zvuku dokáže sluchátka Corsair HS80 podat dynamický a přesný herní zvuk, a to v rozsahu 20 Hz až 40 kHz. Kroky a směr jsem testoval poctivě několik hodin ve hře Escape from Tarkov, kde zvuk znamená přežití a většinou jsem přežil. A když ne, nebyla to chyba sluchátek. Či tři. V ostatních hrách jsem si všiml, že vynikly zvuky v pozadí velice dobře. Sám používám sluchátka v dost podobné cenové kategorii, takže bylo dost co hodnotit. Ovšem hlavním rozdílem mezi sluchátky, co používám normálně, je to, že tyto Corsair sluchátka jsou bezdrátové, což je pro mě změna. Jsem odchovaný na tom, že kabel přináší kvalitu zvuku a jistotu, co se napájení týče. Ovšem v roku 2021 ctít tyhle zásady je naprosto zbytečné. A já se o tom přesvědčil. Sluchátka jsou určené primárně pro PC sestavy, PlayStation 4 a PlayStation 5. Připojuji se skrze technologii Hyperfast Sleepstream Wireless, která sluchátka spáruje okamžitě. Uvedená výdrž baterie je až 20 hodin, ovšem z mého testování mohu potvrdit pouhou polovinu z uvedeného času při aktivním používání. Nabíjí se skrze přiložený USB-C kabel, který je akorát tak dlouhý a lehčí než průměrné kabely u herních sluchátek. Vzhledem k tomu, že sluchátka plně fungují i během nabíjení, není kabel na takovou chvíli nějak omezující. Skrze Corsair IQ si můžete užít RGB sluchátek v synchronizaci s ostatními RGB Corsair produkty, třeba u hry Chernobylite, kdy všechny podsvícení jsou synchronizované přesně do atmosféry toho, co právě děláte.
Cena sluchátek je okolo 4000, což někomu může přijít dost, ale vzhledem k tomu, že lepší herní drátové sluchátka se pohybují okolo 3000, tak je to za kvalitně a poctivě zpracovaná sluchátka, ještě k tomu bez drátů výhodná cena. Má zkušenost se sluchátky Corsair HS80 je tedy velice pozitivní. Mohu je doporučit a já sám jsem od nich dostal vše, co jsem si za tuto cenovku představoval. Jsem rád, že mě společnost Corsair stále utvrdila v mém pohledu na jejich výrobky. Přeju vám skvělý zbytek dne a do příště zdar.